A z dalšího výkladu, milé váhy, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Budete hodně řešit finance s nějakou osobou. Ta osoba jakoby má nějaký plány, ale plány té osoby stojí nějaký finance, stojí nějaký peníze. On tvrdí, že když se mu tyhle ty plány podaří, že to pomůže i vám finančně, že vy na tom i finančně vyděláte, že finančně budete spokojení oba dva, že každá strana něco získá, co jsou peníze. Já bych té osobě ale tolik nevěřil. Věřím, že je to osoba, která s takovou těžkopádností vám to dává najevo, že to leze z něho jako z chlupatý deky. Strašně neohrabeným, urážejícím způsobem vám to reprezentuje. Vás se to může dotknout. Vy do toho nějakým způsobem nechcete jít, i když finanční stabilitu potřebujeme všichni, vy taky. Ale vám se to příčí. A čím více vám to příčí, tak tím víc po vás jakoby prostě dupe, háže na vás takovou tu těžkopádnou, negativní energii, ve který se ten člověk bude nacházet a nachází se už delší dobu. On čeká finanční pomoc jakoby od vás a když pomůžete vy finančně pro nějaký projekt nebo pro něco cokoliv, že se to vrátí a vyděláte na tom oba. Přitom jakoby žádá pomoc od vás, ale obrací se ještě na někoho jiného, ale po vás chce nejenom finance, ale taky, abyste viděli jeho snahu. Chce, abyste ho chválili, jak on byl šikovný, jak ten člověk byl pilný, že si to zaslouží i ty peníze od vás nějakým způsobem získat. Ale já bych do toho nešel. To, co si myslíte, že by to nedopadlo dobře a že je to velký riziko, tak to máte pravdu. I když ty mi neukazují úplně, jak by to proběhlo, na to bych musel vyložit dodatečně ještě udělat jiný výklad. Ale já bych s tímhletím člověkem do toho nešel. On je... Jeho vystupování s lidma bych nedával jako pozitivní, jako není to v jeho... Nejsou to jeho klady komunikovat s lidma, jsou to spíš, je to jeho stinná stránka a komunikace s lidma mu absolutně nejde. A nepatří to mezi jeho silné stránky, takže pokud je to nějaký projekt, kde by měli být ještě nějaký jiný lidi, tak věřím, že to je člověk, který by půl lidí urazil, zbytek by utek a v třetí variantě by si udělal spoustu nepřátel. Je to člověk, který si umí udělat spoustu nepřátel a víc než přátel. Protože on to je člověk, který absolutně neumí komunikovat a jednat s lidma. Neříkám, že to dělá schválně, nebo že by to dělal nějakým úmyslem. Ale on je tak hrubý ve své podstatě, že... Jedno slovo to pravilo. Tuchu hnědá. No a já vám budu přát každopádně hodně štěstí a hodně síly. S tímhletím člověkem budete to potřebovat. A budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.